Ahoj, já jsem Radek z DogFitness.cz a dnes mám pro vás možná trošku kontroverznější věcičku. Flexinu, která když je používaná správně, může být dobrým pomocníkem nejen při venčení vašeho psa. Na trhu je flexin přibližně 1 000 000 druhů, ale to, co tady držím právě v ruce, je ta flexina od německé firmy Flexi, která tento druh samonavíjecích vodítek vymyslela a patentovala. Je to poctivé německé inženýrství, takže se nemusíte bát, že by vám vodítko přestalo hned fungovat. Flexina je dobrým pomocníkem při určitých situacích, není to ale náhrada výcviku. Pes, který vám tahá na krátkém vodítku, vám bude úplně stejně tahat na flexině, akorát s tím rozdílem, že od vás nebude 1,5 m, ale 1,5 m. Zároveň připnutím flexiny na vašeho psa se z vašeho psa nestane zázračně vycvičený pes, který se po zavolání obrátí na pětníku a fičí zpátky za vama. Za nás je to ale dobrý doplněk ke klasickému vodítku. My jsme pořídili flexinu naší Goře, protože ve svých 14 letech je prakticky hluchá a pouštět ji na volno už zkrátka není bezpečné, protože nás jednoduše neslyší. Gora na flexině má spoustu prostoru, takže si může volně chodit, čuchat a dělat svůj vlastní biznis. Společně s flexinou Gora dostala i fungelnový postroj Line. A to z toho důvodu, že flexinu byste nikdy neměli připínat na obojek vašeho psa, ale vždy na postroj. To, že flexi samonavíjecí vodítko znamená, že je neustále napnuté a i tento slabý tah v kombinaci připnutí flexiny na obojek může zapříčinit poškození měkkých tkání v oblasti krku a v horším případě poškození krční páteře. Po několika venčení Gory na flexině jsem musel jednu pořídit i svojí kešce, protože často chodíme venčit kousek od domu do jednoho parku, kde bohužel není povolen volný pohyb psů. Tudíž flexi je ideální řešení. Keška má spoustu prostoru, může si běhat, pohodlně se vyvenčit a zároveň mám stále pod kontrolou. Často jezdíme s našimi pejsky do Rakouska na závody, kde bohužel nejsou tak benevolentní jako v České republice. Na rozdíl od Česka v Rakousku nemůžete své psy pouštět na volno prakticky nikde, tudíž flexi je vaším nejlepším přítelem. Ať už svého psa potřebujete vyvenčit nebo před výkonem provést warm-up, svého psa rozchodit, protáhnout a samozřejmě i po výkonu, když potřebujete svého psa vychodit a udělat cooldown. Velmi podobné užití pak flexina najde při pohybu v přírodních rezervacích a národních parcích, kde volný pohyb psa není úplně žádoucí. Flexina se hodí také v situacích, které nejsou tak veselé, například když máte psa po operaci nebo je zraněný a má klidový režim. Za nás je flexina prostě super pomocník, který vašemu parťákovi dovolí se v klidu vyvenčit, dá mu potřebný prostor. A nyní se pojďme podívat, jaké druhy flexin vlastně nabízíme. Flexiny se rozdělují na dva základní druhy. Tím prvním jsou flexiny, které mají kord, lanko, a ty druhé mají pásek. My v DogFitness jsme se rozhodli, že ty flexiny s tím kordem, s tím kulatým lankem prodávat nebudeme, protože natáhnuté lanko jde velmi špatně vidět a může být nebezpečné, může vám do toho vletět jiný pes nebo vás lehce může popálit. Ten pásek vás samozřejmě může taky popálit, ale pásek jako takový jde mnohem lépe vidět a přijde nám bezpečnější. Tak a teď, když jsme si řekli, proč chcete flexinu s páskem a ne s kordem, si pojďme trochu představit řady flexin, které máme v nabídce. Jako první máme řadu Classic, která je v různých barvách, avšak pásek má celý černý. Dále tu je řada Neon, která má na sobě reflexní prvky a pásek jako takový je v barvě reflexních prvků. Pak tu máme řadu Black Design, která je celá černá, má na sobě barevné prvky, ale pásek má také černý. A jako poslední tu máme řadu Extreme, která je celá oranžová, má pogumované madlo, pásek má oranžový a na konci je opatřená amortizačním koncem. Tak, a teď abychom si to trošku zhrnuli, všechny tady ty tři verze flexiny, ať je to Classic, Neon nebo Black Design, jsou prakticky totožné. Jediný rozdíl je u řady Neon, která má barevný, lépe viditelný pásek. Pokud některá z flexin vystupuje z řady, je to Flexi Extreme, která, jak už jsem říkal, má amortizační konec, pogumované madlo a pěkně viditelný oranžový pásek. Při výběru velikostí se řiďte primárně hmotností vašeho psa. Pokud je váš pes na rozmezí hmotností a nevíte si rady, je to jednoduché. Jestli je váš pes divočejší a má spíše tendence k tahání,
běžte radši do větší velikosti, pokud je váš pejsek kliďas, klidně vemte velikost menší. A jako příslušenství k vašemu flexivodítku můžete pořídit takovýto malý černý boxík, který je ideální na uskladnění třeba sáčku na bobky. Boxík připevníte takhle k flexině ze spodu. Jde připevnit ke všem flexinám, kromě velikosti XS. Velikost XS nemá drážku na zapojení. Dalším příslušenstvím je takovéto sympatické malé světýlko, které jde připojit suchým zipem na bok flexiny. Světýlko má vepředu tři bílé diody, které fakt dobře svítí, a zezadu červené světlo. Tudíž je to ideální světýlko i jako bezpečnostní signalizační světlo, když jdete třeba po silnici ve tmě, nebo pokud si potřebujete posvítit na bobek, který v trávě po tmě nemůžete najít. Součástí balení světýlka je světýlko samotné, suchý zip, díky kterému přiděláte světýlko k vaší flexině, a baterky. Takže po rozbalení můžete i hned svítit úplně stejně jako u světýlka Orbilock. Pokud z nějakého důvodu světýlko mít na flexině nechcete, v balení najdete i takovou malou krytku, kterou si suchý zip zakryjete a nepoškodí vám oblečení. Jak už jsem říkal, flexina není univerzální vodítko, ale jsou situace, kdy se může hodit, ať už je váš pes v klidovém režimu, nebo jste na závodech, anebo zkrátka jste prostě jenom na místech, kde toho psa nemůžete pustit na volno, ale chcete, aby se v klidu vyvenčil. Tak a tohle bylo vodítko Flexi. Pokud se vám tady tyhle naše videa líbí, budeme moc rádi, když nás podpoříte odběrem. Čau.